Tak, bojí se nás hodně, proto tady byla akta, byly tady pokusy o to, jak zastavit svobodný internet, jak ho ovládnout a konec konců já se zeptám, kdo tady je, kdo sem přišel a dozvěděl se to z internetu. Kdo věděl o téhle akci z internetu? Zvedněte ruku, kdo o téhle akci věděl z internetu? Všichni nebo skoro všichni? Spousta lidí. Kdybyste se to nedozvěděli, nesejdeme se tady. Proto je tak důležitý zastavit akta, vyhráli jsme, poslali jsme ji do Evropského parlamentu, nepovedlo se ji schvalovat postupně, bude se schvalovat teď, přijdou další zákony, zase vyhrajeme. Dneska je tady víc než 50 lidí. V listopadu minulého roku 52 lidí stačilo k tomu, aby se neschválil zákon na blokaci stránek na internetu. Možná si na to vzpomenete, 52 lidí tenkrát volalo poslancům, přesvědčili je, že když schválí tenhle zákon, takže za to ponesou odpovědnost, neschválili ho. Povedlo se to už dvakrát. Je nás tady dost, už dneska. Možná to nestačí na rychlou změnu, ale neznamená to, že je to k ničemu. Každý z nás, co tady dneska jsme, je vysílač a každý z nás má spoustu přátel, kterým zase řekne, o co jde. Dohromady. Tím, že to řekneme dalším lidem, je nás tady mnohem víc než jenom těch 55. Já si myslím, že tyhle ty změny, které probíhají teď, nakonec musíme vyhrát, nejde to jinak. Politici se nás bojí, politici dělají všechno možné, aby nás zastavili, ale nedokážou to. Nedokázali to s aktou, nedokázali to se zákonem na blokaci stránek, nedokážou to ani dál. Všechno má smysl. Nakonec bude i přímá demokracie. Do té doby se prostě musíme snažit a i k volbám má smysl chodit. Volte někoho jiného. Já si taky myslím, že nemá smysl volit strany, které dneska jsou ve vládě, strany, které jim dělají opozici. Kolikrát už se změnili, vždycky to bylo jenom horší a horší. Volte kohokoliv jiného, je to jedno, jenom volte někoho jiného, kdo je tam teď. Budeme se snažit dál o přímou demokracii, o všechno, o co nám jde. Takže povede se nám to. Tak, buď se ptejte, ať můžeme odpovídat, anebo přijďte sem a něco řekněte do toho mikrofonu. Je nás tady dost na to, aby nás mluvilo víc a ne jenom pár lidí. Takže pojďte sem. Tady paní mi právě říkala, že si myslí, že volby nic neznamenají, protože je ovládnou, protože zase tam budou ti stejní lidé, kteří teď. Když s tímhletím názorem asi takhle to dál nepůjde, protože my potřebujeme na to, aby jsme změnili celý systém, potřebujeme prostředky, potřebujeme třeba ubránit ten internet, díky kterému jsme se tady sešli, díky kterému se dozvíme, že se něco děje, co se děje. My, aby jsme mohli rozhodovat, tak potřebujeme informace. Potřebujeme transparentní státní správu. Potřebujeme vědět, co se děje. Nestačí jenom transparentní účty. A navíc jenom třeba jeden. Dneska má město transparentní účet a díky tomu se na něm nic neděje a místo toho se všechno děje v netransparentních účtech městských organizací. Takhle je to úplně všude. Musí to být průhledné celé. Potřebujeme, aby jsme se mohli podívat. Jednoduše, když nás něco naštve, půjdeme na internet, vygooglíme si během pár hodin, co potřebujeme, během pár hodin se tam může podepsat petice, během pár hodin se můžeme ozvat, můžeme si najít návod, jak co dělat. Už kvůli tomuhle se politici bojí a bojí se tak moc, že se snaží zakázat všechny tyhle ty cesty, jak proti nim bojovat. Má to smysl, určitě.